Ozvi, pojď, ty už máš. Bingo! Další! Pusto, neboj se to! To byla taková jízda na jistotu malinko. Vypni ten pluh, pojď! Jak brzdí. Bacha, ať se neodřeš! To je lepší než vibrátor, viď? Hele, hele. Hele, blondýna. Pojď, neboj se toho! Počkej, auto, auto, hele, stupuj to, stupuj to. Normaj, vle si tam, pojď kamu, hej. Zaprzdi! Ozni, je to tvoje! Ozni, neboj se, celý svět na tebe hledí. Zemkej! Zemkej! Bacha, ať vás nebo foukne ten vítr kolem vás. Ty musí být furt ve všem nejlepší, vy. No ale jak to pustil? Děkujeme. Taky se to musí trošku dostat, byste nejtěžší. Vyraje, já, počkejte, vám se to někdo jde. Konce je dojde. Nevadí, vám je dojde první. Na záchod mám jednu poznámku. Drž se stopy, Beria, tady je Beria, tady je takhle. Tady je stopa, drž se ve stopě. Ostatních královstvích nezní tak málo smích, není neveselo, není truchlivo, kdyby se stoj na pár, běhoun jak hrom na pár. Začali kejklovati, kdyby nám paláci vyštěli tudáci. Nádherný, pojď Ani. Pojď Ani, tady, hele, hozni po doběhu. Rezignovali, s nikým se nebaví. Jani, pojď! Toho dojedeš! Hej, pojď! Pojď před něj! Jo! Kdyby nám paláci ne, to bylo třetí. Vyštěli tudáci. No, Jani, pojď! Musíš. Ne, musíš, Jani, pojď! To by byl rád. Baráka, muzika, tam duše naříká, tam je neveselo, tam je neveselo. Chtěla bych dvůr pestrý, kde změní orchestry pěkně na veselo. Žádné truchlivo, kdyby se pomnatá. Běhoun jak hrom natá.
žilo.